Nikola Šuhaj Loupežník. Známá kniha Ivana Olbrachta z roku 1933, která nám ukazuje život a smrt legendárního podkarpatského zbojníka Nikoly Šuhaje. Šuhaj je zde vylíčen jako střelou nezranitelný hrdina, který okrádá bohaté a zastává se chudých. Jak to s ním ale bylo doopravdy? Podíváme se na jeho život a na údajnou smrt. Ve videu se taktéž dozvíte, že se smrtí legendárního zbojníka to mohlo být úplně jinak. Zajímavé je to, že se po Šuhajovi nedochovala žádná fotografie a nikdo dnes tedy neví, jak skutečně vypadal, což bude v příběhu velice důležité. Nikola se narodil údajně 3. dubna 1898 jako Mikola Petrovič Šuhaj v podkarpatské obci Nižní Koločava Petrovi a Hafii Šuhajovým. Život v uherském Podkarpatí nebyl snadný. Byla zde nízká gramotnost a neprobíhaly zde žádné investice do průmyslu. Celkově byla Podkarpatská Rus všemi opomíjena. Mnoho Rusínů ještě před první světovou válkou tedy emigrovalo do Spojených států. Z jeho dětství se nám nedochovaly žádné písemnosti nebo svědectví. Dozvídáme se o něm až v roce 1917, kdy musel narukovat do rakousko-uherské armády. Byl zařazen k 85. pěšímu uherskému pluku. Na frontu však tehdy nedorazil, jelikož do té doby zběhl a poté se skrýval v jeskyních nedaleko rodné Koločavy. O jeho zběhnutí byli informováni místní uherští četníci a začali ho hledat. Jistý koločavský vrchní strážmistr Béla Lenart se převlékl za ženu a vyrazil do hor. Tam dostihl Nikolu. Nastal souboj, ve kterém četník zvítězil a poslal uprchlého vojáka zpět ke svému pluku. Poznámka na okraj. Pokud by Nikola zběhl před rokem 1917, tak by byl jistě odsouzen a zastřelen, ale tehdejší situace na frontě vyžadovala každého jednoho vojáka. Tentokrát se v armádě Nikola dostal i ke zbraním. Zběhl znovu, ale tentokrát se vybavil puškou. Při cestě domů ho podle knihy očarovala čarodějnice, která mu předpověděla, že se stane slavným mužem své země a během zvláštního rituálu mu řekla toto. Teď se tě netkne žádná kulka. Ani z pušky, ani z pistole, ani z kulometu a ani z děla. Nikola se vrátil zpět do hor u Koločavy a nahánění začalo znova. Podle četníků byl z armády vybaven výbušným střelivem, které způsobuje děsivá poranění. Problematiku použití výbušného střeliva za světové války jsem řešil v předchozím videu o válečných zločinech v Srbsku. Odkaz naleznete v popisku videa. Vždy na četníky útočil zákeřně ze skrytu a 2 uherští četníci takto přišli o život. Hned po rozpadu Rakouska-Uherska se Podkarpatská Rus na chvíli stala součástí Rumunska a začali ho po horách nahánět četníci rumunští. Na základě Saint-Germainské smlouvy se v roce 1919 Podkarpatská Rus stala trvalou součástí Československé republiky. V této době se Nikola stáhl z ilegality a usadil se v Koločavě se svojí přítelkyní Eržikou Dračovou. Nechtěl na sebe upozorňovat nové československé úřady a tak se přibližně rok živil pašováním zboží přes polské hranice. Poznámka pod čarou. Pokud vás zajímají pašeráci, tak pašerácké činnosti na Šumavě se věnují ve svém videu Králové Šumavy. Odkaz naleznete v taktéž popisku videa. Vše se mění v noci 16. července 1920, kdy se svým přítelem Vasilem Krivljakem přepadl a okradl pastevce. Jeho zločinecká kariéra se rychle rozjela. Přestal pašovat zboží a začal loupit. Využíval své místní znalosti a také slabého pokrytí Podkarpatské Rusy československými bezpečnostními sbory. Často přepadával bohaté židovské obchodníky. Zanedlouho poté chytili četníci Šuhaje u něho doma. Byl už večer a nemohli tedy Šuhaje odvést k okresnímu soudu do města Volové, dnešní Myšhyria. Odvedli tedy Nikolu na četnickou stanici, kde ho připoutali k velkému šicímu stroji. Na stanici ho měl přes noc hlídat mladý četník, který ale usnul a Nikola utekl. Četník i jeho nadřízený byl za to potrestán. Po útěku si Nikola zakládá vlastní organizovanou zbojnickou bandu, se kterou dále pokračuje ve své činnosti. Okrádal také často novomanželé, kteří si po obřadu vezli domů dary a peníze od svatebčanů.
Ačkoliv je Nikola často vyobrazen jako lidový hrdina, tak ve skutečnosti neměl s místními příliš přátelské vztahy. Mnoho lidí se ho bálo a mnozí se s ním přátelili pouze ze strachu, protože jenom i domnělým nepřátelům kolikrát zhořela chalupa. Během této doby se k ním přidal i Nikolův 15letý bratr Juraj, který je popisován jako brutálnější verze svého staršího bratra. Začali společně vykrádat i kostely, což je pro tento pobožný kraj velice nezvyklé. 24. října 1920 znovu zaútočil na hlídku četníků, kteří prohledávali okolí. Z ničeho nic přišel v zastavěné oblasti výstřel, který zasáhl četníka Vojtěcha Kubína do obličeje. Ještě ten den to hlásí četníci na ministerstvo vnitra. To, že se ho místní obyvatelstvo bálo, dokazuje i případ, kdy Nikola onemocněl tyfem a poslal si pro doktora. Tomu dal na výběr, buď ho přijede vyléčit a štědře se mu odmění, anebo mu vypálí dům. Jeho činy ho proslavili natolik, že o něm vydatně psal tisk. České noviny ho líčily jako běžného rusínského zbojníka. Maďarské zase jako hrdinu, který bojuje proti českým okupantům. Maďarsko totiž Podkarpatskou Rus i celé Slovensko považovalo za své historické území. Československo přesunul do Podkarpatské Rusy postupně mnoho četníků, policistů a vojáků, aby Nikolu dopadli. Po marných pokusech o dopadení stát vypsal odměnu 3000 korun, což byly tehdy veliké peníze. Židovská obec nabídla dokonce 50 000. Nikolu nebylo snadné dopadnout, jelikož měl všude své informátory. 14. srpna 1921 Nikola zastřelil starostu Nižní Koločavy Derbaka, což mělo negativní vliv na jeho veřejné mínění. Právě kombinace vypsání odměny a zastřelení starosty stála Šuhaje život. A zde to pomalu začíná být záhadné. 16. srpna 1921 se Nikola společně se svým bratrem sešel se 3 přáteli z vesnice, kteří se s nimi údajně chtěli domluvit na další loupežné akce. Byli to Ivanič, Burkalo a Markus. V lese je opili vodkou a poté je utloukli sekerami. Tento způsob si vybrali, jelikož se obávali rozšířené legendy o tom, že Nikolu nelze zabít střelnou zbraní. Ihned se vydali na státní prokuraturu do Chustu, kde si řekli o odměnu. Následně byli uvězněni pro podezření ze spáchání vraždy. Mezitím našli četníci mrtvá těla a vrchní strážmistr Třeska se rozhodl, že událost bude vydávat za svůj úspěch. Poslal zprávu na ministerstvo vnitra do Prahy, že Nikolu a Juraje obklíčili v lese a v přestřelce je zastřelili. Každý z četníků pak musel na rozkaz vrchního strážmistra do těl alespoň jednou střelit. Na důkaz jejich smrti nechali mrtvá těla naaranžovat s puškami a tabulkou s nápisem Šuhajův konec. Zde však vystává další záhada. Staršímu muži na fotografii je odhadem 40 let. Nikolovi bylo v té době ale 23 let. V červenci 1922 byli zmíněni 3 vesničané z vazby propuštěni kvůli nedostatku důkazů. To je však pouze jedna verze. Druhá verze mluví o tom, že syn zastřeleného starosty a Šuhajův švagr se dali po smrti starosty dohromady. Společně odhalili úkryt bratrů Šuhajových a nahlásili to četníkům. Ti se tam vydali a začala oboustranná prudká palba, která skončila smrtí bratrů Šuhajových. V té době ale už seděli na prokuratuře v Chustu 3 muži, co tvrdili, že je zabili. Vypadá to, že četníci v honbě za úspěchy a vesničané v honbě za odměnou několikrát zinscenovali smrt Šuhajů. Odměna ale nikdy nikomu vyplacena nebyla. Jakmile se tyto zprávy rozkřikly po celém Československu, zejména v tisku, tak v zájmu úřadu bylo Nikolu potichu odstranit z veřejného života tak, aby jeho údajná smrt vyšuměla do ztracena. Ve státním archivu v Nitře se nachází spis, ze kterého je zřejmé, že jistý Nikola Šuhaj z Koločavy byl 10. října 1926 uvězněn ve vazební věznici, tedy 5 let po své smrti. Vše sedí až na datum narození. Tento Nikola Šuhaj se prý narodil 14. prosince 1900. Celý spis je velice zvláštní i v tom, že byl rozsudkem soudu z Chustu odsouzen za loupež,
kterou měl spáchat 15. listopadu 1926, tedy v době, kdy byl ve vazební věznici. Rozsudek padl 24. listopadu 1927 a ve výkonu trestu byl až do 12. října 1936. Svůj trest si odpykával v nechvalně známé slovenské věznici v Leopoldově. Jak to tedy s tím Šuhajem vlastně je? Našel se někdo, kdo si přivlastnil identitu slavného zbojníka? Nebo se úřady rozhodly celou věc ututlat a schovali ho do vězení? Nebo je snad možné, že v Koločavě žili dva zločinci se stejným jménem a ve stejné době? A kdo je muž na fotografii? Je to velice nepravděpodobné, ale klíčem k odhalení pravdy je náhrobek hrobu u Koločavy, kde má být Nikola pohřben. Je na něm uveden rok 1898 nebo 1900? Ani jeden, je na něm rok 1897. Máme tu záhadu, kterou se doposud nikomu nepodařilo objasnit. Nikolova přítelkyně Eržika byla po jeho údajné smrti několik měsíců vazebně vězněna, což ještě podporuje teorii o tom, že Nikola v té době ještě žil a úřady si nepřáli jejich společný kontakt. Eržika v prosinci 1921 porodila ve vězení Šuhajovu dceru Anu. Po propuštění se provdala za svého souseda Derbaka. Zemřela v roce 1987 a je pochována na hřbitově v Koločavě. Jeho dcera Anna nikdy nechodila do školy a zůstala po celý život negramotná. V dětství se starala o své dva nevlastní sourozence. Ivanem Olbrachtem byla popisována jako velice krásná dívka. V roce 1997 navštívila Českou republiku a v roce 2006 zemřela na Ukrajině. Nikolův bratr Ivan a jeho synovec Vasil se roku 1946 přidali k ukrajinské povstalecké armádě a vedli partizánský boj proti sovětské armádě. Oba zemřeli v boji. Šuhajův nejmladší bratr Andrej Šuhaj zůstal po druhé světové válce v obci Široká Niva na Bruntálsku. Měl dva syny, Vasila a Josefa. Jeho vnuci Roman, Vasil, Josef a Václav žijí údajně dodnes. A jsme na konci příběhu loupežníka Nikoly Šuhaje. Je zřejmé, že Ivan Olbracht byl při psaní své knihy ovlivněn legendou o legendárním podkarpatském zbojníkovi Oleksu Dovbušovi. Příběh knihy je tedy částečně odtržený od reality. Začal jsem pátrat po vojenské dokumentaci Nikoly Šuhaje a ze svých zkušeností vím, že tato činnost bude trvat trošku déle. Nejlepší by bylo sehnat jeho kmenový list, fotografii a legitimační lístek. Jakmile budu mít nějaké výsledky, tak se s vámi o ně podělím zde na YouTube a také na sociálních sítích. Rád bych vám zde řekl svůj názor na celou věc ohledně Nikolovy smrti, ale vůbec nevím, co si o tom mám myslet. Na základě více verzí o jeho smrti se mi jako nejpravděpodobnější verze jeví to, že v roce 1921 Nikola skutečně nezemřel a úřady se ho snažili v poklidu odstranit z veřejného života. K jaké teorii se přikláníte vy? Byl Nikola Šuhaj zabit v roce 1921 nebo byl po 5 letech zadržen a uvězněn v Leopoldově? Napište mi své názory do komentářů, rád s vámi o nich podebatuji. Doufám, že se vám moje video líbilo a pokud se vám moje tvorba líbí, tak mi tam hoďte odběr a budu se těšit u dalšího videa.